zhodnotit akvapark, budeme se podívat, jak to tady funguje. Náš hotel je součástí Thermal Parku, má 3 hvězdičky a 47 izier. Já jsem teda zvědavý, když je nový, jak to vypadá. Tady bude koupelna, ano, vyzkoušíme matraci, jak ta vypadá, že bude v pohodě. Prečo ste prišli sem k nám na Slovensko do Dunajskej stredy? Pretože sme tady po druhé a líbí sa nám tady čím dál více. Ako prázdniny, Zlatičko? Dobré, hrozne som sa tady tešila. Pokoj je zařízen ve stylu premium. Je vidieť, že je úplne nový. Mne sa líbí, hlavne oceňuji klimatizaci v týchto horkých dnech a ja proto hodnotím ako 4 hviezdičky z možných 5. Já se nacházím v hotelové restauraci, která je určena nejenom pro hotelové hosty, ale i návštěvníky akvaparku. Protože je ráno, my jdeme rovnou na snídaní. Já můžu říct, že s výběrem jsem spokojený, to jídlo je dobře chutná, na 3 hvězdičkový hotel úplně v pořádku a já proto hodnotím taky jako 3 hvězdičky z možných 5. Hotel patří k akvaparku, jehož součástí je i saunový svět, kde jsem našel celkem 4 sauny, jednu výřivku a solnou jeskyni. Podle čeho zjistíte, že toto je dobrý masér? Po mojich dlhoročných skúsenostiach sa ma len dotkne a viem, že toto bude ono. Asi to musí človeka baviť. Jedna vec. Druhá vec, prišlo to jak ámorová šípka pre zalúbených, že to musíš robiť, Lacko. Akvapark má i 4 vnitřní bazény, no a tento je dokonce s termální vodou. Prečo je dobrá termálna voda? Naša termálna voda je hlavne dobrá na pohybové ústrojenstvo. Keď budete dospelí, vy dovolíte vašim deťom zmrzlinu? Jo. A keď ich bude boleť hrdla, potom sa o nich budeš musieť starať, keď budú chorí? Jedno. Já se hlásím z Plavšické věže, kde mám ovšem přehled, na všechno vidím. Venku jsem našel celkem 6 bazénů, z toho 2 s termální vodou, je tu tobogánová věž celkem 7 s kuzavkami a nebo sportovní hřiště. Potom jste se zoznámili? Přes inzerát. Odtedy jste spolu 20 rokov. Jo, a už jsme velká rodina, jeho i moje dohromady, je to bezva. Existuje láska i cez inzerát, hej? Existuje asi, no. Ideální místo pro letní koupačku, atrakce pro děti, animační programy, několik bufetů, prostě zábava na celý den. A já hodnotím akvapark v rámci hotelu jako 5 hvězdiček z možných 5. Jaké je celkové hodnocení akvaparku? Akvapark prošel. A vy si najmenej nezabudnite užívať leto, lebo sú čo? Prázdniny! Krásne ráno! Sama daj!